No, vidíte to, když si Freeman usede, tak to tady vždycky popadá. Jo! Čus! Dámy a pánové, vítejte u 16. Au, pořádně ta ruka bolí. U 16. partu na hru Half-Life 2. Nedávno jsme se skamarádili s těma chujema díky těmto feromonům, takže teďka smrdím stejně jako oni. Už ten Odd Spice nepoužívám, už používám jenom Feromon Spice. Výborně, a vidíte, jak se s tím kamarádi, jo? Kam to hodím, tak oni za tím jdou. Mám to voní, viď? Což navoním tebe? Ale nic. Výdušně, každopádně teďka naše buchavky, který se nekamarádí s tady těma našima kamarádičkama. Tak, pojďte sem, vy chujové. Tak je teďka musím místo toho vypínat, než abych je zapínal. Ach jo. Pojďte, mi věrní přátelé. Jak je to tady zabarikádovaný, ty, aby se sem nemohli jít. No tak vy poserové, vy jste takový srábotky. Já tam vylezu zase nahoru, abych vám to vypnul. A jedeme party! Vidíte to, já nemusím hnout prstem, to všechno udělají za mě. Na ně! No vy jste takový poslušní antlioni. Výtočně, tak tady to bysme měli. Tady už nikdo není další, takže je vyvražděno. Jde party! Tak. Běžte na ně, chujové! No jo, no jo. Co to tady zkoušíš, ty chuju? Vidíte to, zachránil jsem jim život. Já jsem na ty pavoušky tak hodný a bojil se na mě. Proč jsem ty věci neměl už dřív? Je, kdo to řekl? Běžte na něj, kamarádi. Nejlepší tohle. Uhni ty chuju. Tak, nezájem, že tam je buchavka, my máme za tady tu hračku. No výborně, vyřešen problém. Uhněte, uhněte. Tak, a jdeme zlikvidovat buchavku. Na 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 na. To je akce, co? A je, to se mi nelíbí. Šajze kace! Čo, tamhle, na tamhle ty chvíje běžte. Pic! Jeden, druh. Jak se jim nelíbí ani ty mušky. Ha, to jsou troubové. Teď mají obleky, jak jim to může vadit. Na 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 na. Šajze kace, doufám, že mě neuvidí. A o, došla mi munice, to se mi nelíbí. Granát! Tak počas, vám asi poradím jinak. Kamarádi. Sakra, neporadím. Tak jsem si s ním neporadil s granátem, jak jsem původně měl v plánu. Ale to nevadí, to nevadí. Protože... Je, tady se nám někdo vyrnořil. Já tady jim ukážu. Buzerantu. Nebo počkat, jinak jim ukážu. Na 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 na. Na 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 na. Je, kdo to tam hodil, který šulin? No dobré, tak to bychom měli z krku. Tak, teďka máme jít asi zřejmě sem, ale já tam nepůjdu, protože tam jsme to ještě neprohledali vzadu. Já tam vlastně stejně nic není, takže tam nemusíme vůbec chodit. OK. OK. Jdeme sem. Nemám na to žádný rým. Fuck. Tak, tady ty chujoviny jsem se lek, ale teďka se s tím můžeme poradit takhle. Tak, běžte. Mí věrní pavoučci. Antlioniandy. Na ně! Ups! Ups! To mě líto. To mě líto, asi tam nemáte mít ty bouchací sudy. Jedvaj! Chudinky pavoučci. Oni mi skapou. Ale ne. Docela si to dávaj. Jak se až tam starat o ty mušky? Hele, nějaký secret.
Výtočně. Hop. Tak, to si uložíme. Paráda. Tak a co pak tady máme dál? Počkat. Necháme tam prošmejdit. Ať se tam podívají naši kamarádi věrní. No, jen do nich. To víš, jak pošlušný, hodný a chujové. No, oni tam zatím proskáčou, já se podívám zatím sem. Nic, nic. Proč tam lezou, tyjo, když tam nic není. Hele, co tam chceš? Fuck! Počkej, ti ukážu ty šuliny. No, tak oni mu asi ukážu za mě. No, vy jste takový hodně učcí. Lalalala. Jo, počkat, počkat, tady ty chuje musíme zničit dřív, než tam nalazou. Co? Já ho netrefil! Oh shit, oh shit, oh shit. Tak pojď, ne? Nic. Takhle se to musí. Huf. Tak a jdeme se vlupávat ještě čím dál tím víš. To je hrozný tohle to. A sakra, někdo mi zvoní na dům. Proč mi teďka někdo zvoní na dům? Sakra. Dámy a pánové, vydržte. Dámy a pánové, vítejte zpět. Nebudu ani pořádně vysvětlovat, co se vlastně dělo, prostě my teďka předěláváme, dobře, tak to budu vysvětlovat. My teďka předěláváme dlažbu dole a tak to zazvonili na mě, abych jim vlastně řekl, kam mají vyházet štěrk. Fajn. Nevím, rodiče jim asi neřekli, o co pořádně půjde, tak hlavně mě koukal, jakože absolutně nevím, o co jde. A prostě, nevím, byl takový hrozně zmatený, možná ještě víc než já. To jsem nepochopil prostě, ten by mohl vědět, o co půjde. Ale tak nevadí, no. Je, tady teď koupálí. To je hrozně hezký, jak oni se mi snaží furt chránit tady ty antiony. Fakt kámoši. La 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 la, to bysme měli za tebou. Za sebou teda. Proč mi to seklo, dobré. Hele, co tady chcete, ještě před chvilkou z toho nebyli vyšli. Pic. Hele. Fuck fofrmani. Výtučně. Lezeme, lezeme. Po žebříku nahoru na trubce. Doufám, že se ten chlap nevrátí do doby. Hele, vypadni. Tebe tady nechci. Doufám, že se ten chlap nevrátí do té doby. Protože on jede pro dvě dodávky štěrku ještě. Tak doufám, že se nevrátí do té doby, než budu ještě natáčet. To je bylo špatný. Co mi tady lítáš, ty chuju? Nelítejte tady! Jak ve škole. Počkej, tady nic? Tady nic? Hele, chuj! Je, to mě mrzí. Jak po mně chtěl skočit. Skočit do té vody. To je ale chujař. No to mě mrzí. To se hold stává, když jste úplně debilní. No jo. Na. Jdeme si to trubkama. Nenajdeme vůbec nic. Protože tady opravdu nic není. Ničení páčilo mě pro sraby, já to rozstřílim rovnou. A ne, dělám si srandu. Hele, co to pro mě kropíš, ty chuju? A je, ono mě kropí docela oprávněně. Já tady umřu! Já jsem tu umřel! Čoha je. Znovu. To jsem, ty jak jsem mohl mít tolik životu a chcípnout? Počkat. Já to vyřeším jinak. YOLO! Je. Výtučně. Feromony! Hop! No, utočte vy chujoviny. Ty to jsou tak poslušný, podívejte na ně! Hop! Haha! To je nemít je? Tam bych to dokázal určitě taky, bez problémů.
Počkat, ne, nechci pomoct ničí krabic, to zvládnu sám, vy chujové. To těch tady je. Těch jde tady víc, než když jsem to, než když jsem tam chodil po té poušti. Jo, tak vy si berete kamarády na světlice, tak to ne. Počkat. Ach jo. To je hrozná sranda, že prostě jeden člověk, jakožto Freeman, dokáže udělat takový bordel, že se kvůli němu spustí alarm. A dokonce na ně musí brát gunshipy. Oh shit! Počkat, já jim ukážu. Chujům. Tak pojď, ne? Je. Na. Je. Počkat, tady si asi poradím taky trošku jinak. Počkat, vy nemáte rozbité okna? Jo, dobré. Uf, jsem se rád, že se mi to odrazí zpátky do psíku. To by nebylo zdravý. Tak, a teďka si poradíme s tím gunshipem. Uhni! Kde je? Moji jsou dva? Oh. To není dobré. To vůbec není dobré. A k bohacím sudům bych si taky neměl moc stoupat. Šajze kace! To tady dostávám teda kotel neuvěřitelný. Dobrá, budu si muset trošku kryt ty záda. Čiže nebudu moc dělat takový chujoviny tady. Hop! Shit! To nechci. Šajze kace, potřebuji životy. Potřebuji přežít! Sakru! To není dobré. Tohle vůbec není dobré. Dejte mi pokoj! Proč vždycky tady mám tak málo životů? Já to se 17 ale dám, hele. Možná ne. Ups. Jak je mohlo napadnout zničit cud? Vodně nepřemýšlej. Tak a teďka... Je. Tak a teďka... Jim to dáme, co sežrat, co proto. A uviděj. Já vím, že bych měl asi nejspíš zničit začátku jeden a potom druhej. Jenomže mě se fakt vyplácí vždycky jít po tom první a teprve potom až za tom druhým! Parkour, vole! Tak, teďka když si dobiju ty životy, tak to bude možná o něco jednodušší. Je, tady to někoho zabilo. Tady někoho zavřeli dveře. Teda zabili dveře. Tak, výborně. Jdeme na to. Ups. Tak, počkáme si tu. Výtučně. Jdeme dál. Tak jo, máme víc životů. Yes! První dole a pojď teďka ty druhej, ty chuju. Shit. To proč taky problémy s sejmou? Tak pojď! Čit. Kokos, co to právě zlikvidovala? Yes! Jo, zničil jsem je obě dvě. A přežil jsem. Sice asi na 50. pokus, ale konečně to máme za sebou. Fuck yeah! Dobrá, jdeme prohledat tady tu poslední část. Výtučně. Uhni. Tak. Hop. No a dámy a pánové. To teďka popravdě nechápu, proč jsem vlastně neutekl dovnitř. Místo toho, abych se s ním marval.
Vždycky je ničí. Vždycky je ničí místo toho, aby utíkal. No jo, já se svým problémem tudíž umím postavit. Tak jo. Dámy a pánové, pro tento part to je všechno, protože tady je akorát loading, víte. Za 3, 2, 1, počát, až tady to spadne vlastně. No, vidíte to, když si Freeman usere, tak to tady vždycky popadá. A teď je loadando. Ach jo. Dámy a pánové, pro tento part to bylo všechno, byl to trošku jakovej, já nevím, part divný, protože jsem tam někdo zazvoní, potom vlastně mi nejde udělat nějaká část, což se taky Valve moc nestává, protože většinou to je jakový hrozně jednoduchý, ale tady ta část je opravdu těžká, možná se tam má vlastně původně utíkat. To je jedno, každopádně pro tento part je to všechno, já se s váma loučím, doufám, že jste to užili a zatím, čus! Polehoučku, ukradneme klíč a teďka bychom se mohli teoreticky vrátit. Ale ne! Já vám ukážu, tyjo, takhle mi tady nedávat pořádný chleba s máslem. Já jsem chtěl se šunkou.